Bitch, I'm fabulous. Zdraví všechny diváky, dneska ty máme už dlouho odkládané review na figurku George Gremlina. Vám si oznámit, že nehodlám sbírat všechny figurky Gremlinů, že tohle to byla pouze výhodná koupě na aukru a ta postavička ani není kompletní, chybí mu jeho výbava a to jest doutník, který má mít v puse, nicméně jinak je prakticky ta figurka nějak extra nedotčena, takže nevidím jediný důvod, proč ji nezrecenzovat. Aspoň se podíváte, jaké NECA má postavičky Gremlinů a můžu říct, že jsou opravdu úžasné. Vydává teda jakoby dvě varianty, dvě verze, a to nejdřív Mogwaje, vlastně Gremliny před proměnou a potom vlastně Gremliny, vlastně už proměněné Mogwaje, kteří jsou o dost větší, Mogwajové jsou asi takovýhle a když se projí v Gremlina, tak vyrostou, takže Gremlin je o dost větší než Mogwaj. Samotná postavička je opět velice hodně dobře propracovaná, jako vždycky NECA si s tím vyhrála. Barvení opravdu úžasné, podívejte se na ty oči. Musím říct, že NECA po právu získala titul firma roku, co se týče výrobce figurek a hraček, protože momentálně má tolik licencí a tolik skvělých figurek, opravdu se šíleně rozjela. A její figurky jsou poslední dobou opravdu hodně kvalitní, už se nestává, aspoň tak často jako tenkrát, že se jim lámaly končetiny a byly za tuhle klouby. Tady George patří k mým nejoblíbenějším Gremlinům. Je teda z druhého filmu. A byla zrovna náhodička, že ho teda prodávali na aukru. Náhodička pro mě velice, velice potěšující. Navíc bych se ho ještě vyhrál. Koukneme se teda na Georgeovu ohebnost. A ta bude taková, že hlava je otočná o 360 stupňů. V krku tam je takový menší ball joint, takže s ním dokáže ještě trochu hýbat nahoru a dolů. Trošku do stran. Tady v ramenu má taky ball joint. Nemá ball joint, má tam klasický tenhle ten ohebný kloub. Tady v lokti to samé. Funguje na stejném principu. A dlaň, to je otočná 360 stupňů a taky ohebná do všech stran. Samozřejmě to platí i pro druhou ruku. V pase ohební není. Ocásek ohební taky nemá. A nohy, tak ty jsou ohebné takhle. Trošku do stran. V kolenou má taky kloubík. A samozřejmě tady u chodidel má taky kloub. To byste měli George Gremlina. Z mojí stránky můžu Gremliny pouze doporučit, pokud je chcete sbírat, protože jsou opravdu hodně povedení. A já samozřejmě, jak jsem říkal, už je jako sbírat nebudu, protože bych to už pomalu neměl kam dávat. Takže
Gremliny ne, možná maximálně pokud vydají pavučího gremlina, tak nad tím opravdu uvažuju, protože to vypadá fakt skvěle. Ale jinak se jim budu pravděpodobně hodně vyhýbat. Takže tohle to berte stejně jako figurku Hobita za takovou ukázku, abyste se mohli sami rozhodnout, jestli do nich půjdete nebo ne. Z mojí strany říkám rozhodně ano. To by bylo ode mě pro dnešek všechno a já se někdy na vás těším u další recenze.